Čaute ľudia, dneska si zahrám s Martinom. S Martinom si zahráme buildy a keď vyhráme, tak dostane box preto hociaký, aký si vybere. Takže ideme na to. By som povedal asi ten. Nie, tam nie. Tam na zvieru inde. Tam by som nepadal, tam na zvieru. Já jdu sem kapně tady pana prý Hero Point. Hero Pointu. To je největší les na světě, ale to tak to. Ja viem, kde sa nachádza Zero Point, by sa mal. Tuto sa mi zdá. Kde to je? Já to být cesta. Oni říkají, že to je 100%. Není to 100% ani píču. Zahrál jsem si 10 her, když jsem to našel a z toho jsem to měl dvakrát. No. Teď to tam bude a teď tam bude určitě za ty Hero Point. A nebo holopojem Hero Point. Tak Česka tam není. Tak ani Česka tam nebude. Joj. Chtěl Hero Pointa bez, ale tamhle. Ale ty tamhle Česka taky. Býva tam, ale nie vždy. Neviem. Ale počkej, jestli do prdele, teď neměla by nám teď psát lidi, co ale jenom tak. Ty sám vyslaný vedliva. A můj kamarád má tři šamry a má i ten emote. No. Vůbec to u něj nehrál, že to? A to bych si nedovolil. Jenom po každém skillu udělám ten emote. To řekl, tady někdo mluví. Brat. Dobrý, přestavím stránku, tady to byl starý muzika. Žádný problémka nejde, to nám... Sa pak rebootovala, nestiel. Když on spleskne mě, tak já ho spleskám, takže už se nespleskne do moře. No. Na něm zapomnění zapomnění způsob. Ty vole, to je péro. Ty vole, souboru. Jo. A beriem si to. To vidíš, když ty věc nebude. Svině, pojď, máme si dala. Jo, víš, že to hodně v tom možná, že jsem šel na záchod. No a čo, ideš na záchod? O přestávce. A to nemôžeš? Jo, já jsem zapomněl, že nemůžu se jít vychcat o přestávce. To ani neviem. Já musím prostě úplný konec. To má ty klášky, tak že se za chvíli budu platit na školách. Jak to sedím, že tam taky lidé na naší školu. Čo? Že na naší školu. Ale ty vole. Jaký orel vlastně tady běží? My sme podľa mňa na obidva na iných stachoch. 60? Pade. Je říkám tam, on nepostavitelný. No. Přijde do zračení za chvíli, začnu být jak Chuck Norris. Som jeden. A jakmile poznáš, jakmile vidíš Chucka Norris, tak to neudělá. No. Poď si palúd. Máš je pohledem. Poď si palúd. Máš tú korunku holofoil sprite'a na štvorke. Víš celká, no? Ty střelíš do Chucka Norrisa? Čo? Půlka se zastaví v půlce. Že by se zastavil. To nemá ten můžela. A mám klíč. A ja mám klíč. Poď si po krámu. Ja vyhodím moju a zoberiem si tú druhú, aby dlhšie vydržal.
Že? Doslova tak na útok. Aha, korunku, já nechci korunku. Já mám jednu těž. Takže aj ty. No, já ji nechci, protože ona je to docela Vintus. Teda Vintus, samozřejmě. He. Už mám to vždycky udělat zvuk, když je někdo pospíš. Ano, jo. Třeba jako tady konečně pospíš. A tak mě. Wow, 72, výborné. Tak možná ne. Stupný díky, jdu na něj, vole, brokovník. Aha. Ne, no to tady byly na týmej. Já to jen paní potom, čekaj. Mají oba dva být. A jdou do trezoru. A já mám trezor. Preto jsem šel. Budou mám nějaká. To ti tady určitě pojďme dát ty roubu. Ale bude mít účastí radši na něco. Ne, padal. Budem si ty Seven Sliders. Kde jsou? Nebyli tu. Jo, jsou, napravo. Jdi do toho trezoru a tady u té české legendární. Toto? Ne, Seven Sliders, ty boty. Já i to, já že myslí nějaký snack. A to na čem je? Jo. Dobrý, jedem. Pro boce. Já jdem po těba. Pro kartu bych nechodil, protože ty jsou fakt nekouzněné. A jasně, já jsem jasný ty. Je to aura a růžová kůně. Já tu poznám tu, že už tam je vždycky vyklepe. Všechny stará vole. To trezoru. A nevadí. Tam nechod. Já tě prvé resním a potom jich jdem zabít. Udělej nějak tyhle. Tak nevím moc. Aha, ty už ta čára dojela, já už tady čekám třeba půl minuty. Do půl minuty, vole, 3 sekundy. To ani se stalo. Já už jsou tam. A na ně zkouším svatku, jestli je něco. Jsou tam. Ne? Ale tak to byl ten hnusnej boss. Ano, ona má ty 3 deši na sebe. Smraďochvěna. Mě hrozně ze včerejška pálej. No, pojď tu to jdeme dozadu, já jdem tam dozadu. Tam byl prostý. A ser na to. Tak to je v zóně, a že ti, teď to úplně nestihnu, no. No ser na to, pojedeme a dozadu, to. Mám kartu, ale nevím, co s tím. Vyhodil. Jo, teď mám to. Dopadne jako moje kreditka, která se dělá líp na ulici Kolína. Musím dát takhle, když se ukáží 5 sekund. Vydávám to na mám. A tím se nechceme těknout. Třeba mega se tomu baví hrát. No. A než však tady, já jsem tady ukážu 5 sekund napíšu holka na Instagramu, že ho miluje. Čo? Můj kamarád, já nevím, co dělá, ale každých 5 sekund, co se podívám, vole, že mu někdo píše, protože mu tam vole, cing, když hrám tomto, tak furt to něco cinká, víš to? Píšou holky, co mají rádi. Jednou jsem tam udělal do telefonu, má tam 158 volek, vole. Nemožné. Mně napíše holka, ale jednou za rok, a do toho mi napíše Autora, kde to bylo. a je to napíše. To je borec. Prostě mu slide melodii, on se napíše, jak je to. Braňko, to úplně snikuje. Dáta, čo má Jednou tu jsem snikuje. zkusil moji spoluženku.
Šel to řekla, vyspála se mi do držky, ale to, a vysml, a to pompovala si mě. A to nerie. Divárno. Takže já musím si dát nebudu. A nevadí. Jdem kvůli tohle bote. Jo, já tam budu, co máme jít. Chceš ho zabít? Dostal jeden. Počkej, já jsem se dostával tu resku. Nevadí. Draj. Nezdráhaj, dostali. To je ta aura. Ano, oni dostali už. Věd? Kurva, má 200 minut. Tu zabije, 200 minut. 192 minut. Ne. Snad jí zabije, pokud se Ne. nevydílovala. Věd? No, dobré, tak ja resnem rýchlo. Tak, mňau, Max. Tu je to zabíjí. Dobre, ja idem na jeho. A rychle se vyjíli, že jsem má teď. Ona už je mrtvá, nebo? Hej, ja som zabil všetkých. A? Tak to jo, Ty vole, to je ľudí. Že? Mňamky tu sú. Tak to jo, tak to se nechám být, teď jo. Jak brná. Mám tu moji turecku zpátky. Tu. Je další tureta, teď už mám dvě, až někdo na nás vlítne, tak už jsou teda dvě turety a vyspamujou si s tou shotgunou. No, niekto po mne strieľal, neviem odkiaľ, ale ja si idem sprajtov. Odtiaľ to ide. No, Jo, tam posad. A ten posad je kde? Jo, vidím. aký tam. Ale čakaj, ja idem odozdať sprajtov a ideme spolu. Já nemám žádného sprajta. Když jsem dal pínuta. Ja som tam dal všetkých. Ja Pináta som už dal dávnejšie. Tam. Neviem odkiaľ zase. Odtiaľ tam. Poď tam na nich turetu, hen tam. Kde som to označil. Tam, na tom červenom marku, tuto. Tam sú, tak je. No, sú tam. Počkej, já musím dát Kde jeden? A tam je druhý. Pojdeme. Ja idem poviem teda hej. Tureta mi potiahla, kebyže nedostanem od neho zač. Já ji zkusím snajpnout. Je tu ďalší. Dostává bomby. Jo, ty můj keru, ty bude zadává. Koľko dostal? Dobre, nok. Ona ho zabila. Jsem jde. Je na tebe? Koľko dostal? Bacha. Dead. Hezky. Ty vole. Nádhera. Zóna. Jo, dobrý. Se nedívám na to. Tak good, potom tak. Já už jsem se lekl, že umře. Kámo, já ti říkám, co vyhrám. A tenhle vlak už nedostačí. No. Musím, že mi to vyjde na nevíde. O 90 HP. Děkuju. To fakt nemohli dát. Ja ti dám. A jsem děvku zavodím do musí tohle. Děkuju. Nezač, ja mám na maxe už tohoto. Poď do zóny. Já tady korunku mám. A SMG to nechci. Co chci? Idem. Nevím, co chci healy, ale chci. Jo, tu chci. Idem zobrať ten čak. A kde je ten druhý? Ten ček, kde už má jenom 20. To nevím, jestli se vypočítá. Ja to zoberiem je. radšej. Glitch potion.
Už sú iba... my sme... Tam mi zmizela ta turecká. Neviem, už sú iba posla. On ji určitě zničil. Tak to mám telefonát. Sú iba Já jsem kapal tím sklepu a ona nikoho vyklepe. Ona klepe zadek. No, už sú iba po solách, takže to dáme. A mě píše TTS nebo který mě ráno vyhrát. Že si nejdu hrát. To mám. Kam? Dostal. Hned. Mŕtvý. Je hezky. A už iba poslední dvaja. Kámo, prosím, ať vyhraje. No a ja už sa idem snažiť, to musíme dať. Po tebe? Tak budu dojel rychle. Tu sú, hej? Obidvaja. Není tam, neviem, kde je druhý. Oj, zóna. Jo, jedu. Strelajú. Teda myčí. Dobre, ostaňme... kde to strieľa ten burger? Ty ale budu dostala hrozný výklep celkem jako. Tu máš 30-kový. A ty sa nevyplatí. Poradí. Zoberať. Bych řekl, do Pakistánu. A ja viem, kde je už. Kde? Tak je tu. Možná za tebou, ne. V dome. Tamhle. Tak to si aj. Možná umřu. Ne, já jsem furt zabila. On si teče háklem. Nevadí, prežij to hlavne, ja ho zabijem. Julo? Má jedno. Má jedno. Zachránce mu. Dáváš to? Hej, on mal jedno. Ja ho strelujem iba. Keď Yes! I s korunkou. sú to tejto korunky. Jo, ale hezky, fakt si dobře hrál. Dík. Já ani nevím, jak mě naběhl ten konec, jsem udal tu hardinkou za 264. Já ani nevím, jak jsem to udělal. Já jsem bez srandy, jsem prostě jenom šel a říkal jsem si, tak snad to dopadne. Tolik změny. Nech sa páči. Nejlepší. Já mám ten neroztomilej. Dobre, čakaj, kým ti príde. Ja už chcem. Tu máš master. Rovno budeme na 5. No, tam děkuju ti moc. Nemáme. Mega fajn. Tak hej, někdy řekni a půjdeme spolu kolektiv Sprajči. Dobre. Zatiaľ čauko. Tak jo, tak ty už se musíš, co? Tak Hej, ale ja to